Ahoj, další vlog je tu. Dneska se nacházíme opět na neznámém traile. Přišel jsem vám potrénovat, jo. A už je celkem tma, protože jsme celkem přijali pozdě. Jo, a asi teďka už moc nebudou videa, protože už je konec sezóny. A samozřejmě budu se snažit vydat aj nějaké to video v té zimě, jak to půjde, jo. A zůstane, až to vytlačím. Tak lidé, první jízda. Tentokrát mám kameru nahoře, na hlavě. Wow! Už je celkem tma, tak tam moc asi toho nepůjde vidět. No, prostě trénink. Jen tak. Další jízda, jdem na to. Tak lidé, druhá jízda, teďka jedem tady takové ty kořeny. Dneska tu nejsem s Jindřím, ale tady s Brankem, neboli Lukášem. Teď jsme tady na těch kořínkách. Ty vogo, to jsem vybral trochu offroad. Ty kořeny jsou tady celkem dost mokré. Takže super. Tak. Fuk. Tak. Až jsme dole. Tyhle, mám spad. Tak lidé, třetí jízda. Tentokrát jdu první, tak jdem na to. Ale ani nevidím už na ty kořeny. Už to kluže. Tak. A jsme dole. Kde? Ještě ne už jede. Tak lidé, čtvrtá jízda. Jdem na to. Tyhle, to jsem trochu přehubil. Tak, jsme dole. Jeď. Lidé, další jízda. Jdem na to. Fuk. Nic nevidím, mám zamlžené brýle. Opa. Tak. Jdem na další jízdu. Tak lidé, další jízda, jdem na to. Už nic nevidím. Doufám, že vy tam něco aspoň vidíte. Kamo, tady je to máte. A jsme dole. Tak lidé, tohle už je konec videa. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak můžete dát like, odběr můžete, nemusíte. A u dalšího videa zase zdar.